Takže v tom pořadu na Nově, pořad napřímo, nás pan premiér baví dál. Říká, dokázali jsme si poradit s obrovskou energetickou krizí. Ha, ha, ha. Máme nejvyšší ceny energie, pane premiére. To způsobilo tu inflaci. Neuvěřitelný. On neví, vážení občané, on neví, pan premiér, že na Slovensku občané platí jenom 1500 korun. A tady říká, daří se nám také postupně krotit inflaci. Ne? Pamatujete na tu tiskovku? Nejdřív za inflaci mohl Babiš, potom Putin a pan premiér nám řekl, že ji zkrotil. No tak ty potraviny zkroťte, pane premiére, který stále mluvíte, protože Babiš. No a potom, co tady říká pan premiér? Budování infrastruktury. Za vaší vlády jste začali stavět 800 metrů. Vy jste tam seděl, ty vládě, kterou řídil kmotr přes milenku vašeho Nečase. Tam jste seděl rok a půl jako ministr školství. Nedal jste nic. Takže 25, když bude hotová dálnice na hranici v jižních Čechách, s Rakouskem, a budete tam střídat pásku. To je naše dílo. My jsme to připravovali. Vy jenom žijete z projektu dopravní infrastruktury naší vlády. Nádraží v Českých Budějovicích a v Praze a všude. To je naše dílo. Ukažte aspoň jeden PPP projekt. Jsem na to zvědav. No a co tady ještě máme dál? Že se budeme věnovat energetické bezpečnosti. Ano, pane premiér, ano, energetická bezpečnost. Takže pan premiér se bude věnovat energetické bezpečnosti. Takže vážení spoluobčané, 27. května 2013 je článek Putin lichotil Nečasovi, spolupráci s Českem přikládá velký důraz. A to je ta vláda, kde seděl pan Fiala. Tady s Ruskem. Partner, strategický hospodářský partner, říká Nečas a ODS. Já jsem s Putinem nikdy nejednal. S Putinem jsem si rozuměl, říká Topolánek. Dělají z vás pitomce a lžou. Tahle nová totalita lže. A ty média, které jim vyhrály volby, tohle vám nepřipomenou. Už nebuďte směšný, pane premiére. A vykupte ten ČEZ. Vykupte ho. Vždyť i zloděj zlodějský říká, že byste to měli koupit za 200 miliard. Já říkám i za 250. A potom konečně zlevněte tu elektřinu. I ty Dukovany jste dědili od nás. My jsme vám to připravili. Jo, takže už to ani dále Říkali jsme, že nebudeme zvyšovat celkové daňové zatížení. A to nezvyšujeme, říká pan premiér. Chápete to? Tak já nevím, jestli jsme bláznici tady. Potřebujeme peníze na investice. A proč je berete všem? Kde jsou ty investice do zdravotnictví? A do památek? Císařské lázně je naše dílo. Ne vaše. Všechno jsme vám připravili. I tu věznici v Uherském Hradišti. No tak pokračujte, konečně to udělejte. No, takže je to komedie. A pan Fiala řekl, že je spokojen v práci ministru za ODS a pan Stanjura velmi dobře zvládá situaci ohledně rozpočtového financování. Tak určitě. Černochová přesvědčí vede rezort. Ano, paní Černochová jasně prosadila své priority. A prioritou vaší vlády je zbrojení, ano, a stále mluvíte o válce. Tak dejte tu Černochovou konečně na to zdravotnictví, aby to zdravotnictví dostalo nějaké peníze. Ona má splněno, má tu smlouvu, má 2% rok dřív. Nedělejte už z lidí blázny.